připravili ještě kratičké vystoupení. Chtěla bych vám nejdříve popřát krásné Vánoce, hodně zdraví, štěstí do nového roku, abyste si užili chvíle pohody, klidu, hlavně toho klidu, protože v dnešní době toho máme málo. A já se omlouvám za malinké zdržení, tady než jsme se postavili, ale doufám, že to pochopíte. Takže užijte si hezký zážitek a doufám, že se vám budeme líbit a mějte hezké dny. Tak, a my s dětičkama odstartujeme, děti, 3, 2, 1, rozsvícení stromečku, ano? Tak jde. 3, 2, 1, Jemička a bílá perlička, děti si je chytají, koule se z nich dělají. Padá, padá, padá bílá z nebe, když to chytíš, tak to sebe navlaní chviličku, pak se změní v kapičku. Jak peřina za peřinu, po obloze mraky plnou, pár těch peřin puklo mrazem, peří se z nich sype na zem. Sláva sněží, to je prima, letos bude bílá zima. Honem děti máme práci, ať tu stojí sněhuláci. Stojí, stojí hledina, chlubně břicho vypína. Přijde-li však na něj slunko, rostla je jak zmrzlina. Sněhuláček, klaňáček, má na hlavě plecháček. Místo očí uhlíky a až dolů knoflíky. Chodí, chodí bos a má dlouhý nos. Přibílé koule na sobě, mrké místo nosu. Uhlíky, knoflíky za sobě, aby se líbil i kosům. Bravča skáče hop a hop, přelouže i přes tíko. Když zamrzne zimě louže, kace po ní bravča klouše. Hledá zmrzlá meluzína, kde je díra do komína. Hledej, hledej, meluzíno, komínu tu máme plno. Až nejvyšším proletíš, teplem se hned rozpustíš. Yeah.
kartička stříbrná dopadla na zem a všechno kolem nás mění se ráz. Hvězdička stříbrná jehličím zavoní, v zavřeném pokoji zvoneček zazvoní. Hvězdička stříbrná na okno zaťuká, jaké má tajemství pro holku, pro kluka. Hvězdička stříbrná nám Vánoce přináší stromeček, přináší Vánoce. Kdo to klepe? Milý pán Mikuláš dnes přišel k nám. Anděl a čert přišli s ním. Zjistit, jestli nezlobí. Čerte, čerte, čertisko, špina ve nás zlousisko. Dlouhý ocas, ostré rohy a kopy to místo nohy. Vánoční stromečku, kde ses tu vzal? Máš pěkné ozdoby, kdo ti je dal? Takové ozdoby nerostou v lese, tam se jen zimy poslední slovo, takže ještě jedno krásné Vánoce, mějte se moc hezky a jsme rádi, že jste se zúčastnili v takovém počtu. Ještě bych chtěla za všechny poděkovat, určitě za pana starostu, za organizaci tohoto dne, za to, že se na tom podílel sbor Bedras. Moc děkuji dětičkám, mám děti pro vás malé překvapení, ještě když už začal ten advent. A
Ještě bych chtěla poprosit všem maminkám za pohoštění, hasičům za přípravu nápojů. Určitě se nezapomeňte občerstvit. No a já si myslím, že asi bych to uzavřela. Mějte se moc hezky ještě jednou a krásné Vánoce. Takže děkujeme.